Čau, já jsem Zoom a tohle je úplně moje první video čistě jenom na YouTube. Zatím všechno doteď bylo na Twitchi, což je docela velký rozdíl, že tady mluvím teď momentálně vlastně sám pro sebe. Já jsem zvyklý mluvit jako pro lidi a teď mluvím sám pro sebe a to je divný a problikáváme tu světlo. To je jedno. A proč natáčím tohle video? Důvod je takový, že jsem se na starý kolena rozhodl otevírat Pokémony. Jo, nevím proč, začal to dělat jeden kolega v práci, začal jsem koukat na videa, docela mě to začalo bavit, viděl jsem, že jako spoustu lidí natáčí, jak otevírá a jakože některý jsou zajímavý, některý ne, já taky nemusím být zajímavý, hele, jsem nachcípanej, nevyspalej, blá blá blá, všechno okolo, oči jak angorák, ale prostě už si chci otevřít ty balíčky, co tady na mě 3 dny čekají, takže jdu na to. Máme tu, koupil jsem 3 ETBčka a důvod je takovej, že chci ETBčko kvůli krabičce, abych mohl krabičky sbírat, vystavit si všechny, sice prázdný nevadí, ale chci je tam. A hlavně, abych viděl, co v tom může být, protože já absolutně o Pokémonech nic nevím, všechno teď začínám, zjišťuju si co a jak, jaká kolekce je pěkná, ani sám nevím, co se mi bude líbit, co se mi nebude líbit, tak jako tak rozhodl jsem se prostě takhle. Takže první ETBčko už byl Prismatic. Zjistil jsem, že tam postavit Master Set bych nedal hodně x let, jenom kvůli těm Master Ballům a Pokéballům. Takže zkusíme něco jednoduššího, no nevím, neznám to, nevyznám se v tom, nevím co kde jak, nemám ani studio, nic, všechno je tady u mě obýváku pejsek napravo, který chrápe, možná nás během videa navštíví. A co tu teda máme, ať to nevokecáváme, koukal jsem, že většina videí je prostě na 15-20 minut, tak jdeme na to. Mám tu ETBčko, Twilight, nevím. Twilight Masquerade, jo? Hele, nebudu ani číst Pokémony, protože jsem dyslektik a neumím moc dobře anglicky a Pokémony jsem koukal úplně ty základní, takže absolutně neznám třeba jména těch Pokémonů, a než abych tady říkal blbosti. Tak radši to budu skipovat, anebo se prostě hod strapním, jako tady prostě, tady hele. Twilight, Masquerade, Moskva, Twilight Moskva. Takže tady je první ETBčko, co si otevřeme. Druhý ETBčko je tady Shroud and Fable, což to už jsem vyslovil, to už jako nějak tak šlo. Tohle si myslím, že tohle bylo, asi nic dobrýho nebude, tohle bylo nejlevnější ETBčko, takže předpokládám, že tady hitnout něco, to bude jednoduchý, nebo tam nebude co hitnout. A třetí ETBčko, tady máme Stellárku, co jsem slyšel u někoho, Stellar Crown, nevím přesně. Vidím tady Hoodoota vzadu, Noctoula, ne Hoodoot, tak to už je jeho toho vývoj. No, takže tohle je třetí ETBčko, co tady máme. Uvidíme. Začal jsem to 3 ETBčkama, tady těma, protože jako víc ani otevírat nemá asi cenu, když nevím o co go, neznám to. Když tak cokoliv jako mi můžete napsat nebo říct, hele, jmenuje se to tak. No a to je jedno. A tady poslední čtvrtý, jak už jsem říkal, tak moje první věc z Pokémonu, co jsem si otevřel, byl Prismatic ETBčko. Tak bych rád aspoň dozbíral ty základní promokartičky, tak proto jsem si koupil tohle, nevím jak se tomu říká, Poster Collection. Jenom kvůli těm kvůli těm promokartičkám na začátku. No, takže si otevřeme tohle na konci, pokud zbyde čas. No, určitě začneme těma ETBčkami, jak jsem říkal. Tak. Máme tu první box. 1000 věcí. No, máme tady nějakou promokartu. Pěkná promokarta. Ogerpon. 9 v každém ETBčku, je to tak? Jo? Jo, ale a tyhle, tady ty vypadají docela tlustý. Ale tady bude něco. Já vám dám na stranu, kde něco bude, si myslím. Tady taky něco bude. A tady něco bude, si myslím. Hele, v tady těch 3 bude něco hodně dobrýho. Jo, tady. První. Ale Clefairy, Varum neznám, Volbeat možná z Pokémon Go, Luxio neznám. To je jaký to? Agron, toho znám z Pokémonu Go, to je jediný. Clefable, tak to je úplně z první série, jasný. Diplin, vůbec nevím, nějaký je vlastně, holo je normální a tady tomu říkáte reverse holo, mám za to, když tak mě opravte. Druhý reverse Frogadier, to je něco mezi tím malým frogiem a tím druhým. Hala, a hnedka ze začátku první hit, tu máme, jak říkáte, Carmine. Pěkná, full artová trenérka,
not bad, not bad. Doufám, jakože, ale já si myslím, že to bude vidět dobrý. Snorund. Chemichio, hele, čimčár, ten je hezký. Se mi líbí třeba takový, proto to i chci sbírat, jakože nejenom, jakože samozřejmě velký karty, jo, to je hezký, ale i prostě jako Pokémony, který nějaký znám, který jsem viděl. Ogermask. Probobas, vůbec nevím. A Heracross, toho znám, ten vždycky sosal z toho, z Bulbasaur. A Reverse Horo, to už jsme tam něco podobného měli. Timbur. A nic. Infernape, ale pěkný, ten je hezký, ten se mi líbí takhle v tom holu. Je to nic, ale líbí se mi to je hlavní. Tak, budeme si to dávat třeba... Jsem byl dneska na odebírání krve, ale jakož mě nemůžou vzít, tady mě nemohli natrefit, tak mě museli natrefit tady odsaď. Pač druhou ruku mám celou černou, že tam by se netrefila nikde, no. Ale to je jenom taková suvka. Tak, Basic Energy, jasný. Travenant, neznám, ale pěkný. Emolga, to si pamatuju, to už jsme tady měli. Ilmy jsme měli v holu. Hammer, jo, ale tohle je hezký. Kilowatt, mám vatu kilo. Tak, Glail, to bych taky mohl dávat to asi vejš, ať na to vidíte líp, ale ono to je takový, snad to tam. Hele, je to první plán, uvidíme, jak to bude vypadat potom. Hello Elisk. A ten je pěkný, ten se mi líbí. Ten s tím reverse holo. A hele, máme tady další Timbur ve full artu. No nádhera. A tyhle, počkej. Já nevím, teď nevím. Walking Wake, ale vypadá to je něco jako v půlce? Já nevím, hele, fakt se v tom nevyznám, budu pak všechno až po natočení videa budu koukat, jestli něco má nějakou větší hodnotu. Hlavně si to chci potom všechno založit, nakoupit alba. Takže tohle je full art, to určitě má, to je lesklý, je to přes celý, takže to něco je, ale tady to, nevím, je to na půl, že se neleskne ani holo, ani to, nevím. Třeba to taky bude mít nějakou cenu, ale vypadá to hezky, jak je jenom půlka vlastně lesklá. To je taky pěkný. To jenom díky tomu kolegovi znám, že tady otevřel tu Greninju, Ninju. Basic Energy. Goldeen. To je úplně jasný. Dreepy. A to je spoustu. Jakože, já to dávám na špatně. Já to dávám na ty, dávám to na ty, co už máme. Tak. Neznám. Fiba znám z Pokémon Go. Cook. Palafin. Tazguri. Lucian. Lampent. A, ale, Macargo X, to je zatím jako, to jsou dobrý hity, ne? To zatím jako, já si myslím, že super práce. Jsme si otevřeli, kolik, 4 balíčky a máme 4 hity? Jestli nekecám, jestli jsem něco ještě nezahodil, ne? Nevím. Super, tam něco je, tam něco bude. Já fakt na to mám čuch. Tumbling, vy na to nevidíte, asi možná, já nevím, jak to ukazuju. Flayblade, jako hlídat, koukat na to a koukat sem, jako není to. Litvik, Počíjena, Ariados, ten byl v základních, ne? Nebo ve dvojce, jakoby úplně, to si pamatuju někde. Vůbec nevím. Reverse holo trenérka, reverse holo Iron a pod ním je, no říkám, hele, není to ona, ta Greninja, není. To není ona. Už jsem se chtěl radovat. To je fakt jediný, co vím z tohohle balíčku. Že tam je ta Greninja snad za 50, ne. Zatím je to moc krásný. A když to bude takhle pokračovat, tak já v tom budu pokračovat taky. A když i vás to bude bavit, tak mě to bude bavit o to víc. A o to víc mě to bude motivovat utrácet další peníze za papírové kartičky, takzvaně. Tak. Basic Energy, Finzin, nevím, Glimet, Lampet už byl, ale Snorlax, pěkný Snorlax, Morpeko, joj, Carmine už tu byla, Luxio tu byl, ale ne reverse, to je dobře, Slurpurf neznám a pod ním je
A první, snad je možná první balíček nemáme hit, nebo druhý. A nevadí, jako zatím. Stále fajné, moc fajné. Tak. Basic Energy. Jo, už mi to padá, mám velkou hromádku. Furt hledám ten správný úhel. Uplane, Nosepass, Seeking, Shinken a druhý Snorlax hnedka, a to není úplně no, nebudu zdržovat. Morpeko, Carmine, Reverse Vatro, Growlite, Reverse a po ním a nic, ale pěkný Alakazam, ten se mi líbí. Holo, Alakazam, ten je hezký, to beru. Nevadí. Apom, to si pamatuju, na tady ty Pokémon jsem ještě koukal. Vůbec nevím, Durmaku, Corpish, nevím, Grookey, to mi něco říká, to je možná na Netflixu, jsem taky viděl jednu z těch novějších řad. Tazgury, Žirafa, pardon, Farfetch, to je první, to je úplně z prvních, to musím znát z těch prvních. Flogy, to už jsme tam měli, ale ne reverse, to je dobrý a pojď a bohužel je to Sičák, jeden sinčitovatej a nevadí, furt toho máme dost. Tak, Farfetch, máme do sbírky, máme ho v reversi normálně. Torko, Kadabra, ale to je taky k tomu do sbírky, máme kluky, budeme hned za sebou. Havlucha, Bug, Agron, to jsem tam taky viděl, Clefable, Reverse, Community Center, Jinx a zase jedna z prvních. A poslední hit nemáme, nevadí. Znova Alakazam, tak aspoň mám kolegovi do práce, ať si vybere, co stalo. Takže si to shrnem z 9 balíčků. Z 9 balíčků máme Greninju X, je to vidět, Full Art Timbura, nevím, jestli se teda ten Walking Weight jako počítá, když je to takhle půl na půl, dejme tomu, že poloviční, no. Carmine, Full Artovou trenérku a Cargo, ne, sranda. Takže 400% za mě, já klidně bych počítal do hitu i tady toho. Teď si připravím druhý balení. Tady máme teda Shroud Fable, což jsem opravdu zvědavej, protože podle mě to byl asi nejlevnější kartičky. Tak se obávám, co v tom bude. Uvidíme. Co jsem tak pochopil, tak ty Full Arty, V-Stary, V-Maxy, Rainbow, že jsou růžový, a ty jsou pěkný. Ty se mi líbí, ty Full Art tady kartičky. Pozor, to má něco jako do sebe. Ale Rainbow tady žádný nevidím. Trenéři Full Artový, tady to je pěkná, to by mohla být třeba drahá. To se mi líbí. Klasika, nějaký zlatý tu máme. Jo, zlatý klasický Energy. Začneme klasicky. Promo. Aha. Full Art Pečurant. Nevím, jestli jsem to ukázal. Pečurant. Tak, kolik jich tady máme? Zase 9? Vždycky dávají 9? Jo, vždycky dávají 9. Hele, tady něco bude. Takhle kouknu. Tady něco bude. Něco, když se takhle kouknu. Možná tenhle. Zkusíme, uvidíme. Nechám si tady takhle, tady ty 3 na trefu a tady normální. Tak. Takhle ne, Petře? Takhle už ne. Tak co, je tady zase o jeden? Nebo to budu otáčet zase jinak? Ukaž to. A je tady Basic Energy. Basic Energy. To znamená, že tady padne nějaký velký hit v tady tom celém tebečku, že jsem se trefil na první. Tak, jdeme na to. Furfru. Dartrix. Absol, a ten je pěkný. Rowlet. Tady ty znám? To jsou nějaký, co jsem viděl na Netflixu, nějaký ty havajský Pokémoni, ne? Sylveon. Malamar, neznám. Reverse Holo a pěkný reverse, jak tam jsou ty Pokébaly. Verum. A znova Dartrix.
Budeme mít aspoň rovnou reversi to. A pojď tím je. A hned, hele. Kingdra. Takže to je po Kindře, nebo jak byly ty vývoje. Ty byly v jednice, to si pamatuju. A ta je pěkná. Ta se mi líbí. A mocí ohyba možná. Pardon, nezlobte se na mě. Hydropumpa. Ta je pěkná. A hned hit na první balíček. Já se zlobit nebudu. Ale a to... Dřív to chápu, že byly ty první Pokémoni, že byly holo, že si neměl vždycky holo na konci. Že jsi tam měl vlastně jenom jedno. Říkám to správně, nebo nějak tak to bylo. Že jako tím holem to bylo teda pak poznat, že tam něco je. No, to je jedno. A ohnivá. Psychická. Tak. Drowsy. Ale tady je hodně Pokémonů z první, co znám. Joltik. Horsey, to je ono. Horsey, pak je Viven a pak je tady Kingdra. Cufund. Cufund. Iveltal. Ale ten je hezký. To by se mi líbilo, tady toho by se mi líbilo mít nějaký full art, nebo jestli něco takového existuje, tady toho neznám Pokémona a je pěkný. Gensect, taky pěkná kartička. Sylveona už jsme měli, Drowsyho z holo, tak máme holo i to, nebo reverse holo. Vyrevel, a co máme pod tím? A nic, tak se mi to fakt zdálo. Tak to bylo prostě jenom, že se mi to zdálo, tlustý. Ale pěkný, nějaký slon, v holičku, why not. Ale zkusíme jednu, tu, co jsem si vytipoval, tak schválně. Si mi to teď vyjde, že budou 3 ze 3, který jsem vytipoval. Lesní. Zase. Ajajaj. Tak. Toxicroak. Duskull, Bevar, Inkay, Genesecta už jsme měli, nosítka nemáme, to je pěkná. A to nevím, jestli se počítá, to je zase jako něco bylo v té první, a nevím, líbí se mi to. Dám si to na stranu, páč se mi to prostě líbí. Hala, a je to tady, Persian, Full Art, Persian. Ten je pěkný, to se mi líbí. Ten bude mít určitě cenu. Víc jak $2. Určitě. Ten je pěkný, to se mi líbí. To je zatím top. A na konci nic, je Persian předtím, nějaký takový poloholo předtím. A tady máme holo Tapubulu. No ale ten Persian je fakt hezký. Ten se mi líbí a byl to ten hit z těch balíčků z 3, co jsem říkal. Což je fajn, ne? A furt se to hejbe, tak doufám, že vás to nebude tak štvát, no ale jako... A to nějak, neovlivním to víc. Můžete mi napsat, jak se říká tady těm, když svítí, no i když počkat, on svítí jenom okolo, on nesvítí vevnitř. Takže to je jenom reverse holo, ale nějaký pěkný, líbí se mi. Dám si ho stranou, není to teda hit, je to za mě jako byl tam ten poloviční hit, no, takže ho nebudem počítat. Tak, ohnivá. A dost, basic. Tak. To je plamený pás, kde? Hundum. Pěkný Hundum. Frexer. Ne, já to fakt nebudu zkoušet, ty svojí jako dyslekty, to musí znít strašně pak pro vás. Persian. Neznám, když to nebudu znát, tak to... tak pro srandu, hele, když to vás to bude štvát, stejně vám jde jenom o překlikání do konce určitě, jenom překlikat. Nic, to je on, co jsme měli, co se mi líbí tady, ale je to obyčejný. Hele, Eevee, reverse holo, pěkný. Rowlet, reverse, a pod ním, haleme se, Munkidori, Full Art, Exovej, nevím, co to znamená, protože tady to je rozdíl mezi tady těma dvoma, že jo, že tady to je jenom Exovej, a nevím, něco, a tady to je Exovej, ale Full Art, že to je i přes ty písmenka, jestli chápu dobře, což je i tady ten Persian, měl být Full Artovej, no, krása, 2 Full Arty, my jsme otevřeli 4 balíčky a máme takový 3 krásný hity. Já jako za mě zatím mega spokojený. To jako... Mario. Pod ním je... Let's go! Squirtle stojí... Let's go!
Pozor na to. Pozor, pozor. Děkujeme.